Vinci. Nasíč českou rockovou scénou. Rock Music. Albixon. Vyrábí již více jak 20 let bazény a zastřešení. Navštivte některé z našich bazénových center, kde se vám budou věnovat skuteční odborníci. Albixon, váš bazénový specialista číslo 1 v České republice. www.albixon.cz. Ahoj, ve stejný čas jako minulý týden, tak i teď vás zdraví u poslechu dalšího pokračování pořadu Rock Music Kusovka. Dnes vám představím v první půlce skupinu Kumpáni pocházející z Uherského Hradiště, v druhý se můžete těšit na profil novýho CD Kabátů a v tradiční soutěži je pro někoho z vás připravená opět slušná porce rockových dárků. To je k úvodu všechno a teď už tu vítám mé první milé hosty, kterými jsou zpěvačka Martina Veverka Peřinková a kytarista Igor Chyžňák, oba ze skupiny Kumpáni. Martino a Igore, čus kumpánus. Ahoj. Ahoj, zdravíme. Pojďme si na začátek našeho povídání o skupině Kumpáni říct, jak jste vlastně vznikli a jak vznik samotný název. To by mě docela zajímalo. Tak Kumpáni vznikli někdy kolem roku 2008. Aha. A scházeli jsme se na jednom kafebaru. Tam jsme si hráli jenom tak, prostě jsme se tam slézali, posezení, pivečko, vínečko, kávička, no, pistácie, pohodička. Pohodička. A pozdrav byl čus kumpánus nebo čau kumpáne, protože jsme byli taková kumpanie, ale kumpán to není lotr, ale ve slovníku je slovo kumpán jako, nebo respektive kumpání jako veselá společnost. Pojďme tedy k vaší muzice a já bych hned na úvod našeho povídání o vaší kapele pustil našim posluchačům pecku, která se jmenuje Prázdná rána. To je taková příjemně svěží. Tak jdeme na to, vážení přátelé? Každopádně už se těšíme. Na dlouhých cestách jsem tak sám. Ty jsi to jediný, co vždycky postrádám. V telefonu jen pár holých věd. Jak se mám? A že vidím jinej svět. Prázdný rána, hůř se mi vstává, když necítím vůni tvou. Marná snaha, život si žádá za sobě nevinou. Míle dlouhý jsou plný touhy, ztracených těl nás dvou. Noční káva spánku se vzdávám, když spěchám za tebou, za tebou. Kolikrát na dno jsem si sám. Za nocí bezesný být s tebou jsem si přál. V telefonu jen pár holých věd. Jak se máš? No co ti budu vyprávět? Prázdný rána, hůř se mi vstává, když necítím vůni tvou. Marná snaha, život si žádá za sobě nevinou. Míle dlouhý jsou plný touhy, ztracených těl nás dvou. Noční káva spánku se vzdávám, když spěchám za tebou, za tebou. Rána, hůř se mi vstává, když necítím vůni tvou. Marná snaha, život si žádá za sobě nevinou. Míle dlouhý jsou plný touhy, ztracených těl nás dvou. Noční káva spánku se vzdávám, když spěchám za tebou, za tebou.
Na internetu jsem vyčet, že vy jste na začátku, když jste se dali dohromady, dělali i hodně převzan věci. Tak co bylo hlavním impulzem rozhodnout se pro to dělat pouze vlastní tvorbu? No právě, že jsme nechtěli zůstat jenom u toho, že budeme hrát covery a převzaté věci, tak jsme vymysleli, že zkusíme něco složit, vyprodukovat sami, aby měli posluchači něco navíc. A o to se právě snažíme teďka dotáhnout to dokonce, že uděláme dokonce i autorské CD, kde budou vlastně sami naše věci. Uh-huh. Vy jste tady od roku 2008, to už jsme si řekli, tak můžeme rekapitulovat nějaké vaše úspěchy? Myslím tím hlavně s tou autorskou tvorbou. No, úspěchy byly, zhruba před 3 lety jsme se účastnili pořadu o amatérských kapelách na jednom regionálním rádiu. Hmm. Tam jsme měli nasazených, tuším, že 4-5 věcí postupně, tam jsme se umisťovali velmi dobře. No a vlastně letos, díky tomu, že nás loni přizval na Max Parádu, na Max Music, Pepa Holomáč, tak tam jsme se umístili s prázdnými rány ve Zlaté Max Parádě na 3. místě, což si myslím, že je docela pěkný. Max Paráda, to je taky pořad, který běží na nějakém regionu, nebo? To je celorepubliková záležitost v podstatě a je to internetová záležitost, to je internetová hitparáda. No. Jo. Z kolika těch kapel jste se takhle umístili? Je nějaký přehled? Tam je tam přehled přímo na Max Musicu, tam jsou výsledky vlastně od začátku, běží to asi rok nebo dva ten server. A byla tam Argema, byl tam Vlasta Horvát, bylo tam Turbo a spousta dalších a dalších jako vynikajících interpretů. Mm-hmm. Pojďme za další vaší muzikou a já tu mám připravenou pecku, která se jmenuje Zůstávám snít. To je taková, řekl bych, zdařilá melodická balada, tak řekneme k ní něco, než ji pustíme. Ona to byla taková osobní záležitost a bylo to spíš do folku, ale myslel jsem si, že by to nebylo špatné udělat i do té tvrdší podoby. Tak pojďme poslouchat. Kumpán je dneska po druhý a pecka se jmenuje Zůstávám snít. Je to jak sen, jistě, že zlý, chtěl bych být s tou sníž, nemůžu být. Láska jak trám se změnila v prach, být jen kamarád mi nahání strach. Já zůstávám snít, že zas bude líp, že jednou to přijde a snad pochopím, že všechno, co mám, jenom jí rád dám a slunce zas vstoupí do šedivých dní. Je toho dost, co chtěl bych jí říct, asi byl jsem jen host, jenž měl odejít a nenechat stopy na srdci s tím. Teď hlouposti tropí a neví, co s tím. Já zůstávám snít, že zas bude líp, že jednou to přijde a snad pochopím, že všechno, co mám, jenom jí rád dám a slunce zas vstoupí do šedivých dní. Jenom jí rád dám a slunce
zas vstoupí do šedivých dní. Já zůstávám snít, že zas bude líp, že jednou to přijde a snad pochopí. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň s názvem Zůstávám snít od skupiny Kumpáni. Mými hosty jsou ještě stále Martina a Igor z téhletý partičky. Přátelé, jak vzniká vlastně vaše muzika? Kdo u vás tvoří sound a kdo dělá texty hlavně? Nebo je to kolektivní spolupráce? Tak na textech se podílí hodně Igor, někdy i já trošičku a taky nám pomáhá Ivo Ledabil z kapely Argema, ten nám taky hodně pomáhá i s tou hudbou a potom taky Igor, protože ten je jakože hodně autor. Jaký máte vlastní hudební vzory? Třeba pojďme si říct nějaký naše kapely a třeba potom i ze zahraničí někoho. Veverko, koho ty ráda posloucháš zvenku třeba? Zvenku mám velice ráda kapelu YouTube. To je jakože, a Tou, to se mi taky líbí, to je hodně dobrá pecka. A u nás Lucie a hodně z té slovenské scény mě teda oslovili Desmodi. To je taková parádička od těch, jakože občas si přeberem nějaký věcičky, protože i u nás je to hodně populární na to, že je to ze Slovenska, tak lidi to rádi poslouchají. A co ty, Igore? Koho ty máš rád zvenku třeba například? Tak zvenku YouTube samozřejmě, Joshua Tree, jako to je pro mě nejalbum. Takže pořád. Starý YouTube samozřejmě. Slyšel jsi nový YouTube? Nový YouTube jsem slyšel dvě ukázky nebo dvě písničky vlastně, co byly někde hoste v nějaký talk show. No. A co ty na to? Přišlo mi to takový, už to není ono. Veď, že jo. No nic, pojďme dál. Ze zahraničí ještě někoho máš? Tak klasika Desmodi. Taky Desmod. Jo, jo. Na těch u nás? U nás asi nejvíc Lucie. Lucie a občas si poslechnu, jsem zvědavý teda na Todové album Koláře. Teda, to jsem zaslechl něco málo, ale nevím. Znáte třeba kapelu House of Lords z Kalifornie? Někde jsem to zaslechl, ten název už. Tak si pojďme poslechnout z čerstva jejich nový single Go to Hell, tak pojďme poslouchat, je to fakt opravdu dobrá jízda.
Rock Paráda. První ryze česká rocková televizní hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi V1 a televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. Právě jsme doposlechli nejnovější single kalifornský House of Lords. Mými hosty jsou ještě stále Martina a Igor ze skupiny Kumpáni, pocházející z Uherského Hradiště. Martino, Igore, jak se daří koncertně všeobecně? Tak na prázdný kalendář si rozhodně stěžovat nemůžeme, spíš tam hledáme ty poslední volné termíny a bráníme se některým termínům, aby jsme si taky nechali nějaké osobní volno. Máte jako kapelový volno? Kapelový volno ano, jezdíme společně na dovolenou v podstatě. Celá kapela? De facto ano. De facto ano. No tak to je krásné, že spolu žijete i mimo to pódium a mimo zkušebnu. Jste tak, velký kamarádi teda. Ono je to o partě hodně. Ano, to je, no, muzika je hodně o partě. Takže vlastně zeptám se v návaznosti na tohleto téma. Vy jste od začátku spolu tady v té sestavě? My máme zdravé jádro kumpánů, to jsme my dva vlastně s Marťou a plus ještě basa, David Maca Maceček. A docela často střídáme bubeníky. Ajaj, no jasně. My si dovolíme tak vždycky... Tak bubeníci jsou magoři trošku, no. To, o všech bych to netvrdil v žádném případě. Já o sobě ano. Já bych to o všech netvrdil, ale prostě jednou za rok, za dva si dovolíme vystřídat bubeníka, protože nám to nesedí. Potřebujeme člověka do partie prostě, aby to fungovalo ze vším všudy. Ještě navíc, aby uměl hrát. Je. Každopádně, teď jsme jednoho nabrali, dokonce až z Trenčína, je ochotný za náma jezdit těch 70 kilometrů. Tak to je bomba. A výborný klučina, jako strašně nám sedí, hraje perfektně a jmenuje se stejně jako já, což je velký, velký plus pro něho. Igor, Beďač. Ano, tak si to zamiloval a je tam. Ten je úžasný. Pojďme pozvat naše posluchače na nějaký váš konkrétní termín, koncert, kde vás můžou zastihnout živě. Tak nejbližší je zhruba za 14 dní, v pátek 12.6. v Ořechově. Hned na to jedeme do Hradiště, vlastně na domovinu. V podstatě vylezeme na kopec a budeme tam hrát na nějakým fotbalovým turnaji. Je to tam veřejně přístupný. A další, co tak nejbližší z těch větších akcí, tak rozhodně slovácké Bíčové léto, kde se sjíždí docela dost dobrých kapel. Letos tam budou i naši oblíbenci Rezmudí. Argena tam bude samozřejmě, to je domácí scéna v podstatě. A ten za mnou taky jezdí, když vydá desku. No. Jiné kafe a tak. Ano. Jaký máte plány do budoucna? Protože kapela, která neplánuje, tak je docela mrtvou kapelou. Máte nějaký ambice, kam by se to mělo pohnout? Tak v prvé řadě teďka máme v plánu dokončit to autorské CD, tož to je pro nás taková důležitá věc. Tož to je jasný. Důležitý milník. No a samozřejmě bychom se rádi vymanili i jenom z toho našeho regionálního hraní, že bychom se rádi dostali i dál. Tak jestli tomu dobře rozumím, tak je třeba na některé výraznější festivaly v Čechách přímo. Samozřejmě nejenom do Čech, klidně i na Slovensko pojedeme, rádi mluvíme slovensky. Jak to vypadá s vaší videografií? Jsou nějaký videoklipy? Pokud ano, kde se můžeme podívat? Protože já si myslím, že třeba Prázdný ráma, tak na tuhletu pecku by se psal dobře scénář. Nemyslíte, jako, že by se to dalo udělat velmi dobře obrazově? Já vím, že tam hrajou roli prachy, ale přemýšlíte o tom, že to nějak posílíte i tady po té lajně? Samozřejmě se o to snažíme, to, co se dá najít na YouTube pod Kumpány Rock Pop Uherské Hradiště, tak to jsou vyloženě, to je video z našeho křtu, které natáčel zvukář a nějak jsme to pokusili se sestříhat, aby aspoň nějaký ten obrazový záznam na tom YouTubeku byl. A samozřejmě přemýšlíme nad tím, peníze jsou hodně velká otázka a tak jak každá takhle začínající kapela hledá prostě alternativu, jak to udělat za co nejmín peněz, co nejlíp. Pojďme dál za vaší muzikou a dáme si okýnko. Je to okýnko, na který teďko já myslím, jakože by to mělo být to okýnko, jako ta někdy i výkladní skříně ráno? Úplně přesně si to trefil, přesně to okýnko to je. Schválně jsme tomu dali takový jakože nádech té moravštiny, jako okýnko. A je to ta výkladní skříň, co se může stát druhý den, když člověk přemýšlí, co pak se asi dělo ten minulý den či večer. Veverko, to je třeba i tvoje autobiografie, jako stává se ti to občas jako na té Moravě, že jo, ty mejdany bývají docela ostrý, já jsem toho najezdil spousty a spousty po Moravě jako muzikant. Jo, tam a je vím, to... že tam ta atmosféra a ta přízeň moravských lidí
Zvláště když jsme hráli potom i mimo Brno, Olomouc a Ostravu, prostě na tom venkově, v Dolních Bojanovicích a tak dále, tak ty sklepy tam byly hodně ostrý a vstávat potom v poledne bylo hodně hustý, přejezd na další koncert byl hustý teda. Tak jak to máš ty? Je to, já jsem teda tu písničku zrovna tuhle z toho neskládala, ale určitě to se zkušeností mnoha lidí tam na Moravě, protože tam to tak prostě funguje a spousta lidí ty okýnka určitě mám teda docela dobrou paměť, takže se mi to až tak často nestává, ale je fakt, že tam je to nářez, tam ty lidi jsou velmi dobrosrdeční a rádi si vypiju s tím druhým. Ano, Igore, ještě něco. Já bych tam jenom rád dodal, že v dnešní době přetechnizované je dobré mít mobilní telefon, ráno ho zkouknout, ježíš, komu jsem volal. A druhá zásadní věc je mít dobré kamarády, kteří si pamatují, když už se něco takového stane, tak aspoň to připomenou. Hlídali, myslíš, jako trošku nebo? Spíš ten druhý den připomenou. Připomenout, co se dělo, jasně. Pojďme poslouchat, Kumpáni a Okýnko. Nejde si vzpomenout, kde jsem byl včera. Paměť mi stávkuje, mé kousek celá. Včerejšek zmizel mi, asi virus. Antivir selhal, má u mě další mínus. Mozek teď rozumí, jen kódům Basicu. Restartnu Windowsy, všechno je o zvyku. Počkám, až naskočí, systém bude ready, všechno pak roztočí, novinky dnešní doby. Jo, já tohle znám, vždyť to tak bývá, to když se k ránu nechce spát, a někdo lahev ještě na stůl dá. Jo, pak okýnko mám a sil pár zbývá, no ale vážně to mám rád a střepy v hlavě po něm zůstávají dál. Fragmenty z večera zkusím dát dohromady, nechtěj se seřadit, jeden tam, druhý tady, v celku pak řeknou mi, kde jsem byl, co se dělo, nějak to přetrpím, trestá mě vlastní tělo. Žaludek na vodě, mezi tím pěkně plave, zkouší si prsa znak, poraní kávě právě, ještě tak do práce, zapěhnout by to chtělo, prostě se musí, anebo by se mělo. Jo, já tohle znám, vždyť to tak bývá, to když se k ránu nechce spát, a někdo lahev ještě na stůl dá. Jo, pak okýnko mám a sil pár zbývá, no ale vážně to mám rád a střepy v hlavě po něm zůstávají dál. Já tohle znám, vždyť to tak bývá, to když se k ránu nechce spát, a někdo lahev ještě na stůl dá. Jo, pak okýnko mám a sil pár zbývá, no ale vážně to mám rád, a střepy v hlavě po něm zůstávají dál. Igore a Veverko, pojďme si říct, kde vás najdeme na netu, protože to je docela důležitý, aby se naši posluchači, pokud budou mít zájem, mohli podívat, kdy, kde hrajete v létě a tak dále. Takže určitě máme svoje webovky kapela.kumpani.cz, tam najdete všechny informace jak o akcích, tak i fotogalerii a spoustu dalších věcí. Potom jsme na Facebooku. Já vám moc krát děkuju za dnešní návštěvu tady v pořadu Rock Music a přeju vám, ať se vám daří podle vašeho přání. To je asi to nejdůležitější, že jo? Viď? Co? Jasný, díky moc a vám všem, ať se taky daří. Děkujeme za pozvání. Ahojky. To byli Kumpáni a teď pokud hraje někdo z vás posluchačů v dobrý kapele, anebo pokud víte o někom z vašeho okolí, kdo by si chtěl
zahrát o parádní ceny v hudební soutěži, tak neváhejte a přihlašte se do nového ročníku Boom Cupu. U závěrky 30. června a komplet vše se dozvíte na adrese boomcup.cz. Ještě jednou boomcup.cz. No a teď si dáme jednu parádní rockárnu od Greenover a potom už tu přivítám Otu Váňu, kytaristu a skladatele valné většiny písní skupiny Kabát. Tak zůstaňte s námi. Napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Ota Váňa, kytarista skupiny Kabát, už je tu se mnou. Oto, ahoj. Ahoj, zdravím. Oto, ty jsi sem za mnou dneska přijel s vaším úplně novým albem, který dostalo název Do pekla, do nebe. A já bych si i troufnul říct po jeho celém poslechu, že ta pětiletá pauza od Bandity, Di Praga, vaší muzice docela prospěla. Jaký máš na tenhle ten můj názor? Hele, máš pravdu, protože tadyhle tý desce jsme věnovali hodně energie. Byl to několika roční proces od prostě domácích nahrávek, demáčů, přes zkušebnu, přes různý studia. Nakonec se na té desce podíleli hodně lidí. To znamená Milan Cinfo jako hudební producent, Pavel Karlík jako masteringový inženýr se svým synem Adamem Karlíkem. Pak jsme půl roku strávili ve studiích Barando Sound, kde jsme zase spolupracovali s Jardou Halešicem, zejména co se týká aranží a kytár některých a i některých zpěvů. Ale musím tady zmínit jednu osobu, která na té desce opravdu nechala málem zdraví, která je skutečným hudebním producentem téhle desky, a to je Milan Špalek, náš prostě kapelník, protože Milan těm písničkám má nejblíž a vždy se všechno řídilo a řídí a doufám, že bude řídit i podle jeho pocitu, a myslím, že Milan tam nechal hodně energie na té desce. Tak pojďme si poslechnout titulní pecku, která se jmenuje stejně jako celá deska Do pekla, do nebe. A já vám přeju hezký poslech, vážení posluchači. Kamizola celá bílá, sedativa, tak jsme tady. Jdem si pro ty moje milá, co si vůbec neví rady. Welcome drink. Náš hotel bude skotská ledová koupel. Do pekla, do nebe, jdeme si pro tebe. Doktore, jak to bude dál? Poslední stanice je Praha, Bohnice. Točíme, tak se spal. Nepomůže vodka z
vínem, dobrý ráno, jak se daří, nadobovat Lexaurinem, už se na tě voda v kotli vaří. Velkokrik, náš hotel, bude skotská ledová koupel. Do pekla, do nebe, jdeme si pro tebe, doktore, jak to bude dál. Poslední stanice je Praha, Bohnice, končíme, tak se zval. Napoleon Bonaparte, Messalina Caligula, Honoré de Balzac Dante, honorace žádná nula. Tak si tady pěkně žijem, fasujeme léky zdarma, na zahradě líčem rijem, tady končí každá sranda. Do pekla, do nebe, jdeme si pro tebe, doktore, jak to bude dál. Poslední stanice je Praha, Bohnice, oponel do kakošiva. Do pekla, do nebe, jdeme si pro tebe, končíme, tak se zbal. Rock Music. To byl titulní single skupiny Kabát s názvem Do pekla, do nebe. Mimo jste je právě teď Otaváňa, kytarista, tady tý naší český megakapely. Vy jste teď zhruba v půlce vašeho letošního turné o to. Jaký jsou dosavadní reakce lidí na nový pecky z téhletý desky, protože ta vlastně vyšla první den koncertu turné, to znamená před 14 dny, tak by voko, že jo. Dá už se to nějak po tak krátký době rekapitulovat, jaký jsou ty reakce na ty nový pecky, protože lidi neměli moc času si to naposlouchat. Jasně, prostě tak to je, ale my už jsme to jednou jeli v roce 2003 s deskou Dole v dole. Taky se prostě dodělala, začala se prodávat, tenkrát to bylo první koncert Olomouc a tam se začala prodávat, jo. Ve Varech jsme to už hráli, pak Plzeň, a vidíš, sleduješ tu reakci lidí, že koncert od koncertu opravdu znají víc, jo. Takže teďko poslední máme za sebou předevčírem Pěšťany, kde to ty lidi, podle mě už, jak to plave internetem, že jo, i ty nový pecky, takže i když třeba na Slovensku přišla se zpožděním do prodeje ta deska, tak ty lidi už to znali, že jo. Hrajeme jich 8, což je docela dost. Dokonce jsme se bavili, kdyby to nebylo všechno už připravené a světla naprogramovaný a grafika, že bychom jich hráli celou tu desku, jo, protože fakt nás baví, reakce na ní jsou dobrý od lidí, což je základ. A máte ty pecky namíchaný jako do programu? Jasně, normálně. Pověřených hitů, nebo to hrajete? Hrajeme dvě nový za sebou v jednom místě, jinak to máme prostě rozházený. Samozřejmě z té nový desky byla největší reakce, nebo je na každém koncertě Nabrousíme nože, protože ta byla spjata jako single, s tím, jak jsme jí dali hokejistům do kabiny. Ano. Tak tím začínáme přídavek. A to se taky zeptám teda. No a to později. To je, tak tu znají ty lidi, ale fakt teďko, hele, máme za poslední tři byly Budějovice, Brno a Pěšťany. A všude už to lidi znali, už si to zpívali. Tak to je paráda. Což je paráda. To hovoří o vaší popularitě. Já bych teď našim posluchačům jenom připomenul zbývající koncerty vašeho turné. Tak 9.6. je to Ostrava, 12.6. Hradec Králové, 16.6. Liberec, 19.6. vaše domovský Teplice. Jasně. 23. to bude asi hodně velký kotel, to je Praha. A končíte 26. června v Pardubicích. Jsou nějaké statistiky, kolik rámcově přijde na A koncert lidí? Je tady předpoklad, že byste mohli udělat absolutní rekord v této republice naší krásný český rokový? Ale já se číslům jsme se vždycky vyhybali, že tady se každý, dneska taková mora, že se každý chlubí, že málem vyprodal něco, jo, prostě, já to nemám rád tohleto. Jasně, jasně. Ale ty lidi na nás chodí, je to open turné prostě po strašně moc letech, naposled jsme venku jeli koridu roku 2007. Ty návštěvnosti jsou někde větší, někde menší, protože prostě třeba... Jak jsou regiony. Jasně, ale třeba v Karlových Varech, kde jsme měli asi 7,5 tisíce na koridě 2,7, tak teď přišlo ještě o 1000 lidí víc, jo, což bylo super, což třeba je to, tak, takový region, kde jsme si řekli, že těch lidí třeba moc nepřijde, strašně nás to překvapilo, byl to první a vynikající koncert, jo, třeba. Takže nebo nás obrovsky překvapily Budějovice, kde přišlo taky víc lidí než tenkrát, jo. Jinak ty návštěvnosti jsou plus minus stejný, teďko byli za sebou, máme Pěšťany, o tom
se bavit nemusíme, protože na tom Slovensku tam prostě ty lidi se jdou bavit. To je mega, no, tam se dokonce ani netočí tolik na ty mobilní telefony a ty lidi si prostě jdou zaspívat. A mám strašně, jsem plný těch dojmů z těch koncertů a mám z toho hrozně dobrý pocity. Doufám, že i lidi, protože takhle různě mrkneš se občas na ty reakce těch lidí přes na tom netu a lidi jsou spokojení. Jako. Hele, Oto, ty máš naježděno spoustu koncertů, spoustu hodin na pódiu. Stává se ti ještě pořád, když vlezeš na to pódium v rámci toho turné teďko, že ty chlupy se prostě postaví? Ty, hele, já to mám pořád, jako my zas tak často... Ta euforie, jako že to je tlaking do těla, že to je prostě útok na nervovou soustavu. Hele, já se tam jednak těším, jednak prostě není nic lepšího, než když přijdou lidi, je to kotel a ty si to prostě užiješ s nima, že jo? A reagujou na to, co ta kapela dělá. Když jim dáš radost. A mě to nabíje, děkuju prostě, když to každý den, za každý koncert, za každou, prostě za každýho fanouška, že se to lidem líbí. To je smysl našeho konání, že jo? Ano, ano. Pojďme ještě v rychlosti říct, než si pustíme další pecku, kolik vlastně nových písní přináší tohleto nový album celkem? Máme tam 12 písniček, 8, to už jsme řekli, z nich hrajeme na turné. Ty už si tu říkal, kde se to točilo všude, kdo zatím stojí za tím zvukem, řekl bych po poslechu sám osobně skromně, že tohleto vaše nový album má nejlepší sound. Tak. Máš ten názor taky? Myslím si to, je to na každý desce vždycky máš něco, co časem, jako si řekneš, mohlo to být jinak. Tak tady zatím jsem spokojený ze vším. Krásná další věc z vašeho nového alba dostala název Houby magický. Už budem spolu navždycky hledat houby magický, má dobrá ženo. Bylo to jenom na chvíli, teď mojí starý košily nosíš mý jméno. A já ti slíbil mnohem víc a neměl vůbec nic, tak nějak jsme to zvládli. Už je to nejmín 200 let, to ještě placatej byl svět a my se trochu báli, že nejdou srazit postele, že bude krátká neděle a jednou nás to spálí. Každý mý gesto dobře znáš, taky mě v duchu proklínáš, to když si němá. Někdy nám vázne spojení, oči se v louže promění a já tě hledám. Vidím tě dál a jindy blíž, bude to dobrý, uvidíš. Ubru s voskem lepí, když tělo svíce ubývá. Už je to nejmín 200 let, to ještě placatej byl svět a my se trochu báli, že nejdou srazit postele, že bude krátká neděle a jednou nás to spálí. To měsíc ukáže nám stráň, kde zavoní podobí, my budem spolu dál. Už budem spolu navždycky, hledat houby magický, má dobrá ženo. Bylo to jenom na chvíli, mojí starý košily nosíš mý jméno. Už budem spolu navždycky, hledat houby magický, má dobrá ženo. Bylo to jenom na chvíli, mojí starý košily nosíš mý jméno. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music.
Od mikrofonu vás zdraví Kusovka, mým hostem je ještě stále Otaváň, kytarista skupiny Kabát, a připomínám, že po další písni budeme soutěžit o krásný balíček rockových dárků, mimo jiných, tam samozřejmě najdete i nový CD Kabátu, který mi sem Ota přines. A teď o to trochu do tvýho nitra. Čím ty se zabýváš, když zrovna neděláš muziku třeba pro skupinu Kabát? Hele, je to... U mě to je nepřetržitý proces a u Tomáše Krulicha taky. Tím, že vlastně Milan potřebuje textovat písničky, potřebuje to mít, jakoby až zavelí, že se dělá nová deska, tak my dva musíme být připravený, takzvaně. Takže ano. Musíš mít nápady a musíš mít hodně nápadů připravených písniček, nejlépe celých, který prostě se tomu Milanovi začnou předkládat. Jo. Kdyby Milan zavelel za rok třeba, že tak začínáme dělat desku a já neměl ani hoří, jo, tak to je to a něco začal vyrábět, to je špatně. Takže já vlastně všude mám s sebou diktafony, všude mám doma takový studíčko, takovou zkuševničku, kde si prostě pořád sbírám ty nápady, věnuju tomu vždycky dopoledne a vlastně sbírám to nepřetržitě, takže teďko už třeba se válíš na hotelích, přijdeš s autogramiády, jo, na turné, já si tam prostě mám kytaru a brnkám si a furt něco jako člověk vymýšlí, jo. To je jedna věc. Druhá věc je, že pak mám sportující dítě, který mi zabere strašně moc času, takže vlastně mě na nic jiného nezbývá čas, protože vlastně nejsem supermám, takže vždycky žasnu lidi, kteří zvládají. Ještě víc herečka, věcí. Modelka, zpěvačka, kam, kde to dělá, pro boha. Ale to jde o to, jestli zvládají o to. Jo, to jde o to, jestli opravdu jako se dá říct, tak já zvládám pouze tyhle dvě věci. Prosím. Kdy ráno vstáváš? Hele, teďka vstávám, po těch 40 už vstávám brzo. A nemám jako vůbec nemám pocit, že bych jako nějak prostě byl unavený z toho, prostě najednou jsem začal stávat brzo. Na kterou pecku, kterou si složil pro Kabát, si nejpyšnější? Je, na to se těžko odpovídá, ale já jsem pyšnej na každou, která se podaří, ale teď máme nový CDO, tak myslím, že se nám podařila, i podle reakcí lidí je to znát, písnička Valkýra. Ta je zajímavý, to jsem měl hotovou za 10 minut, to většinou tak bývá u těch pecek dobrých. A pak hodně zvláštní příběh je písnička, kterou nosím nepřetržitě 15 let, před chvílí dohrála, jsou to ty Houby magický. 15 let vím, že by měl zpívat Špalek, 15 let mi sliboval, že je otextuje, a otextoval letos, téměř opět na poslední chvíli, a to je příběh, tu jsem přines už na, prosím tě, na výběr Suma Sumarum, jo, měli tam i dvě novinky, tenkrát písnička Pohoda. Tak to je dávno. A ty Houby, jo, a já je nepřetržitě teda od té doby nosím. A special. A teď jsem mu už vyhrožoval, že je dám různým interpretům, že už se lidi, už jsem to někomu pocit, jaký chtěli, že jo, tu věcku, tak asi možná toho dotlačilo, že. A dobře, zajímavý téma v té písničce je, že vlastně s tím zase přišel Tomáš, že my jsme našim holkám, našim ženám, co s náma žijou a absolvují tu jízdu s náma, že by si taky zasloužili jednu písničku, tak pro ty naše holky je to, jsou ty Houby magický. Jo. No, tak jestli můžu já zase, jako moje maličkost by viděla Houby magický jako jeden z největších hitů té desky teda. Tak je to výborný text a dobře dělaná pecka, fakt, že jo, teda. Tak pojďme poslouchat ale úplně něco jiného, dáme si Kabát a Proti proudu a nezapomeňte, že potom budeme soutěžit. Blízko nás, paže na tebe za oknem dív.
převozník, co zná tuhle řeku, zátoky a každej kout odrazí od břehů. Kdo se vrátí a kdo se nechá obejmout, kameny na cestách někdy uhnou, jindy botu prorazí. Já mám tvá nevěsta, ta, která mě provází. Když vítr psalí kutálí, kytaru mou rozezní a někdo koně osedlá jako dřív. Až cikánou své rozpalí, to přidá se jen ten, kdo ví, že už je blízko nás, ta žena tebe za oknem tít. Svý boty zout, ať moje kůže cítí zem, ať mě to roztančí, jen pro ten pocit, že tu jsem. Šlapeme po cestách, sbíráme plody jabloní, já mám tvá nevěsta, než nás ďábel doní. Teď poslouchejte, co všechno tu bude moci vyhrát někdo z vás za správně zodpovězenou soutěžní otázku, která zní, jak se jmenuje nový album skupiny Kabát. Tak jsou to CD skupin Kabát, Alkehol, Mesh, Abraxas, Doga, Asmodeus, Electric Lady, dále tričko skupiny Roxor a By The Way a ještě tu vidím nejnovější live CD Van Halen a volňásky na Vivaldiano do Prahy. Odpovědi posílejte tradičně na e-mailovou adresu soutěž@feinrockmusic.cz a to nejpozději do neděle 7. června do půlnoci a nezapomeňte za vaši odpověď napsat vaše celé jméno, příjmení, adresu, směrovací číslo a telefon. Pouze s těmito údaji vás mohou zařadit do osudí štěstěny. Předminule vyhrála za správnou odpověď, že skupina Peter Pan Complex pochází z Prahy, paní nebo slečna Štěpánka Šilhánková ze Mšena u Mirošova a minule v 600. jubilejním dílu vyhrál celý megabalík dárků pan Milan Stromný z Blanska. Oběma výhercům velice gratuluji. Máme za sebou soutěž, mým hostem ještě stále Ota Váňa, kytarista a autor několika super písniček skupiny Kabát. Oto, už jsem viděl váš videoklip k desce, je to jako live, hezky sestříhaný, udělám. Plánujete taky ještě další hranej třeba, protože ke každý desce jste měli hranej videoklip? Ale teďko to zrovna řešíme, tyhle týden vlastně udělali jsme jen takový sestřih na Western Boogie, aby to je i taková pozvánka, aby lidi viděli, jak když jdou na koncert, aby viděli, na co jdou. Ale na to pódium je úžasný, teda no, fakt, že jo, to je bomba. Jo, a je to písnička, která zabírá na těch koncertech, jo, baví nás, prostě výborný text, prostě výborná muzika. Takže to je jedna věc, ale chceme udělat pěkný, velký, hraný prostě klip na písničku Valkýra. To si říkal, že ta zabírá prostě no. I po tak krátký době. Dobře, jaký jsi měl pocit, a teď se vracím k tématu mistrovství světa, jaký jsi měl pocit ze zahájení tady toho šampionátu, když jste tam byli na té ploše a teď, jak se v tom hrabu, tak ono to tam technicky asi jinak nešlo udělat, že jo, než že to jelo prostě do beden. No, ono mi napustili zvuk, že to nedělala ani Česká televize, ani to jsou úplně jiný produkce, jo, to byly nějaký Švédi, jenom to mistrovství je prodaný nějakým Švédům a tam vůbec se s tebou nikdo nebaví, jo. Takže my díky hokejistům, že si nás roky pouštějí prostě v šatně,
což nás samozřejmě těší, že jo, protože jsme přišli pozdravit do šatny a tam duní prostě dole v dole, tak to je paráda. To je paráda, no jasně. Už několikátou generaci toho týmu, jo, začal to, vlastně to začalo v roce 96, Standa Neckář, to se stali poprvé za samostatnou Českou republiku jako mistrama světama, hokejista Standa Neckář nás přines do té kabiny, jo, od té doby to nějak prostě drží. A vždycky se udělejte písničku, no a mi teďko vždycky do toho něco vlezlo, tak teďko prostě se to udělalo, nebylo to jako hymna, bylo to jako hokejisti. Jsme rádi, že si nás roky zpíváte v šatně, tak tady od nás máte teďko pecku. Aktuální písničku, krásný, jo, nabrušte ty nože a jdem do toho. Ano, ano. Pocit to byl jako... Bylo to úžasný v tom, že jednak se to jsou věci, které zažíváš třeba jednou za život, jo, na zahájení mistrovství světa hraješ. Samozřejmě ty Švéďáci v těch přenosnácích to pustili spožděně prostě z těch beden, z té O2 arény, jo, takže ten synchron byl úplně prašivej. Člověk vůbec neměl šanci se k tomu vyjádřit. Kdyby to dělala Česká televize, tak by se to dalo ohlídat. Tam měli aspoň i míry nějaký, že jo, abyste dali... Bylo to puštěný, protože to nešlo hrát live, měli jsme na všecko asi 5 minut i s odstěhováním, což nelze prostě realizovat. Bylo to hrubý, lidi reagovali, bylo tam to cítit ukrutně to napětí, že prostě za chvíli začíná to mistrovství světa. Bylo to zvláštní v tom, že vlastně to se nám už dlouho nestalo, že ty lidi tam nepřišli na nějakou písničku nějakého kabátu, ale přišli na hokej, že? Přišli všichni nažavený v drezech fandit tomu hokeji. Mně se to zdálo být takový jako hodně vodní a vtipný zároveň a že to byla taková podpora prostě českých hokejistů super českou kapelou a tak jsem to přijímal jako, že jako dobrý nápad celkově. Jako. Pro nás akorát, to byla akorát mi vás bylo trošku líto, že já jsem vlastně zase jako dement, že se hrabu v detailech, tak jsem si říkal, aha, tak tam něco asi jako pořádně, ale konzument nic nemůže poznat, ale to je to důležité na to. Hele, byla to podsta pro nás a jasně. Jenom tomu chyběla ta třešnička, že měli tu bramborovou medaili, kdyby měli aspoň cennější kov, tak to by bylo ještě lepší. S mnoha lidmi jsem tohleto probíral a já si myslím být čtvrtý na světě v téhletý konkurenci. Jak jsme malá republika proti těm ostatním a kolik je tady lidí proti těm ostatním státům, super, pořád je to první liga. Tak jo, pojďme si pustit poslední ukázku z vašeho nejnovějšího alba, než se spolu rozloučíme, tak si dáme pecku, pakliže ta asi musí zabírat, že jo, to. Ale ono, to říkal už Jan Werich, to je blbý, to se bude líbit, jo. To je fakt, my vždycky máme na každý desce nějakou totální kravinu. A většinou vždycky někde takhle na konci, tak teďko tuhle desku zavírá písnička Pakliže, je to ve francouzštině, ale bystřejší člověk si tam najde, že to fakt má smysl ten text, takže je to takový další takový srandovní majstrštyk Milana Špalka v textu. Hodně vtipná a svižná a mě evokuje trošičku pecku, člověče, jestli pamatuješ na Plastic Bertram. A písničku sa plátu, mua, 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 sa plátu, tak trošičku mi to, jako jsem si říkal, kurňa, a to tempo a asi to jdeme poslouchat. A fakt je, že takováhle prostě sranda zabírá na koncertech docela dost. Jasně, no. Pojďme, kabát, jedeme. Madame, můžete mi prosím ukázat váš croissant? Seigneur, lige, pablige, mila, mila, s'il vous plaît. Bonjour, merci, que veux-tu à la lige? Seigneur, lige, pablige, mila, mila, s'il vous plaît. Bonjour, merci, que veux-tu à la lige? La lige, que veux-tu? K tomu teplé paketí. Trocha kaviáru dostane tě do varu. Humr, klepe, klepe ty. Señor, lige, papiže, mila, mila, s'il vous plaît. Bonjour, merci, crevetti à la lige. Madame, jmenuji se Franc. Ona na mě parle, bude Franc. A já na to hele zlato, kolem a kolem za to ví. A je ztratil jsem glanc. I'm quite right. Señor, lige, mila, mila, s'il vous plaît. Bonjour, merci, crevetti à la lige. Señor,
kliže, pak kliže, kliže, pak kliže, la měla si la ble, la měla si bonjour, bonjour, merci, merci, kreve pia la níže, a už white dry, senor, kliže, pak kliže, la měla si la ble, bonjour, merci, kreve pia la níže, senor, kliže, pak kliže, koukám na hodiny, budeme se muset spolu o to bohužel už rozloučit, tak řekni, kde najdeme informace, co se s vámi bude dít dál. Oni to všichni vědí, ale přesto. Tak máme, že jo, kabat.cz, oficiální stránky, ty jsou takový hodně informativní. Potom asi roka půl už jsme rozdělili Kabát oficiál Facebook, protože ono v našem případě je těch facebookových profilů, že jo, falešných mraky i různý, jako máme i svoje, jakoby, falešní profily, ale Kabát v závorce oficiál je prostě, tam se snažíme trošinku víc s těma lidma jako komunikovat, ne, ano, ne, aby to bylo jenom pod tý ofici. 73 tisíc, přes 73 tisíc kamarádů tam máte, krásně. Jo, no, už to máme, kámošu. No a pak jo, ještě máme, to už máme roky, to víte taky, ano. Tak máme ty fanouškovský kabáti.cz. Ano, a pak máte ještě fanklub. Jsem koukal. No, na stránkách taky, se proklikáte, z Kabátu se proklikáte všude, kam budete chtít. Jasem. Tak co dodat, no. O to, já ti moc krát děkuju za tvoji návštěvu v dnešním 601. pokračování pořadu Rock Music a ať se vám daří, jak jen to nejlíp půjde. Děkuju za pozvání a... Nemáš zač. Užívejme si to. Ráda se stalo. Ahoj. Ahoj. To je pro dnešek všechno a než se s vámi definitivně rozloučím, tak tu mám pro vás ještě tip na výborné Vivaldiano do Prahy, do O2 Areny, a to na 10. června. Od mixu vám mává jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí jako vždy Kusovka a vážené rockeřice, rockeři, popřípadě i rockerčata, těším se na vás zase příští týden, tak za 167 hodin. Ahoň. Pořad Rock Music vám přináší společnost Aldixon, bazénový specialista číslo 1 v České republice. Českou rockovou scénou Rock Music.